Nacházíme se v centru obce Mokroulusy před budovou hasičské zbrojnice, která vlastně je v dezolátním stavu a potřebuje pomoc. Rekonstrukce hasičské zbrojnice zahrnuje elektrickou instalaci, sanační omítky, podlahy, rekonstrukci střechy a fasádu. Nyní se nacházíme před budovou hasičské klubovny, kde v rámci projektu dojde k opravě, respektive ke zpevnění hráze u potoka a položení nové desky. Takže přes Hradecký venkov jsme tady rekonstruovali hasičskou zbrojnici, práce je dokončená. Na tom tady vidíte vlastně novou fasádu. Tadyhle ten kačírek, co je vlastně podél zdi, tak slouží vlastně k odvodnění. Tadyhle taky vidíte opravenou střechu a udělání vlastně svodu a okapu. V projektu byla udělaná i nové elektroinstalace. Jara, pozor! V rámci tohoto projektu byla zakoupena i elektrocentrála a dvě zásahové Techmatexové hadice. Takže v rámci projektu byly tady udělány stavební úpravy. Tadyhle vlastně je dozděná příčka. Tady byla původně byl vchod tudy. A tady jsou udělané nové dveře s ventilačkou zase kvůli tomu, aby cirkuloval vzduch, aby vlastně se ta budova neustále vysoušila. Děkuji místní akční skupině Hradecký venkov a místnímu obecnímu úřadu za podporu. Sami bychom tohleto nezvládli a bez peněz se to dělat nedá. Děkujeme.